Tak pane Škromák, já se vám něco zeptám, dovolíte. Jsme na folklorní akci tady v Lovčicách. Zeptám se, jaký je vás, jako váš vztah k folkloru. A vy jste si tady nezbíráte na těchto akcích body. To znamená, že já vás vidím hodně. Kde se něco je, tak vás tam vidím. Jste skoro jak já. Takže skutečně vaše vyznání k folkloru. Milý to díkuju. Já jako moravský Slovák, a to zdůrazňuju, tak si myslím, že tady k tomu jsem měl vždycky vztah a bez ohledu na to, jestli jsou volby, nejsou volby, jestli jsem byl v politice nebo ne, tak prostě tady tím žiju. Já myslím, že to, co tady prožíváme, ta naše tradice, naše kroje, naše zvyklosti, a to i včetně koštu dobrých vín, krásných písniček, hezkých děvčat a všeho, co k tomu patří, prostě je tady výraz naší národní tradice a obzvlášť v dnešní době globalizace a všeho toho je to nezbytně nutné, aby člověk to udržoval. Takže já jsem tady doma a věřím tomu, že to tak bude i do budoucna. Praha je daleko, ale tady my jsme prostě doma. Zeptám se ještě, druhou otázku dám, když budete prezidentem, bude povolené vyspívat na tom hradě, protože něco se tam jako říká, že se tam moc nemůže zpívat teďka v této době. Takže když budete skutečně prezidentem, dáte tam možnost víc toho zpěvu? Určitě ano, pokud to budou národní písničky, tak budu jenom rád, a pokud dojedou naše národní soubory, tak tam budou mít volnou možnost produkce, a určitě nejenom na hradě, ale i v Lánech. Děkuju.